řeknu nejdřív pár slov o tom, kde to vlastně jste, jo, nebo jsme. Tak my jsme Církev Bratrská trojka a máme takové poslání, že se chceme nechat proměňovat Kristem a chceme skrze to i proměňovat naše okolí. A naše hodnoty jsou Kristus, komunita, každý, že na Kristu stavíme všechno, co děláme, nebo se o to snažíme aspoň. Děláme to skrze komunitu, vztahy a doufáme, že i pro každého. Takže chceme, aby každý tady byl vítaný, cítil se tady dobře. Takže vítejte tady, to jsme my a co nás dneska čeká. My jsme teď, vlastně, jo, to jde oběma směry k dětem, ale třeba i už i k našim rodičům, žít teda prakticky tu boží lásku. Tak já se těším, že nám na to Kubo dodáte dneska jako návod, jo, teda. Já bych to taky potřebovala, jo, to jako... takže to nás dneska čeká. Jinak ještě zmíním i to, že vlastně nám začalo postní období. Jo. My tak jako tady v Trojce tolik nějaký liturgický kalendář, jak se tomu říká, tak tolik se o něm nebavíme, ale i přesto vlastně bych chtěla říct, že vlastně jsme vstoupili do toho období před Velikonocemi. Jo, někdy se nazývá i postní období, takže někdo třeba se rozhodne si odepřít nějakou věc pro to, aby se směrem k těm Velikonocům posunul blíž Pánu Bohu, takže to je vlastně teď to období, do kterého jsme nějak společně vstoupili vlastně popeleční středou. A ta středa tak nějak nám říká, že jsme ten popel, jo, že jsme vlastně prach, takže bez toho Pána Boha toho vlastně moc nezmůžeme. Takže to je něco, k čemu se můžeme takhle vracet. A vlastně dneska se k tomu vrátíme i v takovém tématu, které vlastně bychom taky chtěli dneska připomenout, a to je válka na Ukrajině, která vlastně začala téměř přesně před 4 roky, takže dneska v rámci programu bude i takové ohlídnutí se zpět, společné modlitby, takže to bude taky dneska součástí, protože chceme být i právě s našimi sestrami, bratry, Ukrajinci v tom celém. A já jsem se ptala Iriny před začátkem bohoslužby na její oblíbený žalm, tak já už bych vlastně teď za sebe pozvala chváliče, neboli naši skupinu, kapelu, se kterou budeme zpívat písně Pánu Bohu. A já přečtu ten oblíbený žalm teď, který k Irině mluví, abychom tím ty chvály tak jako společně začali. Je to žalm 103. Dobrořeč duše má Hospodinu a celé nitro mé jeho svatému jménu. Dobrořeč duše má Hospodinu a nikdy nezapomeň na jeho odměnu. On ti všechny tvé viny odpouští, on tě uzdravuje ze všech nemocí. On tě vykupuje od smrti v propasti, on tě korunuje láskou a něžností. On štědře naplňuje tvé žádosti, mládí ti obnovuje jako orlovi. Jarka zachytila můj pohled, když vyřkla slovo chváliči, opravila se na kapelu. Tak realita je, že my všichni můžeme být chváliči, když se k tomu přidáme. A chválit Pána Boha můžeme vším možným, celým životem to jde dělat. Tím, jak ráno vstaneme, jak pracujeme, jak se k sobě navzájem chováme. A nebo taky tím, jakou písničku zaspíváme. A tak teďka pojďme teda to udělat tou hudbou. Jestli se k nám chcete přidat, tak podle toho, jak to cítíte, klidně se k tomu postavte. Ono se taky líp zpívá. Máme to vyzkoušený. Takže pojďte, teď je ten čas chválit ho.
tvá, požehnán buď Pán. Ahoj všichni, ještě jednou. Já jsem napřed myslela, že tady bude dneska Bára se mnou, takže to je taková improvizace, že jsem tady sama. Ale jak říkala Jarka, vlastně v úterý to budou už 4 roky od té doby, co vznikla válka na Ukrajině, co vlastně Rusko začalo okupovat Ukrajinu. A
tak vlastně vzhledem k tomu, že jsem byla asi taková jedna z nejbližších lidí, kde vlastně jako byl v kontaktu s holkama, tak jsem řekla, že prostě chceme si to připomenout, protože to, co se stalo, sjednotilo nás jako trojku a ovlivnilo životy dalších. Připravili jsme s Bárou takovou prezentaci, jenom takovou fakt připomínku a poděkování všem do toho, co byli zapojení a prostě fakt, co prostě bylo, jo, protože mysl taky často ráda zapomíná a prostě víme, že to je teďka, je rok 2026 a vlastně už nevíme, co bylo na začátku, jaké to bylo, takže proto jenom v pár snímcích mám od režie, jakoby, že máme na to 15 minut, tak jako ještě s modlitbama, takže to bude rychle, nebojte. Vlastně hnedka, jak začala válka, tým nebo lidi z trojky se okamžitě semknuli, hnedka o tom věděli. Vlastně taková první akce, já nevím, jestli to vidíte, já si postavím vedle. Hnedka vlastně ten druhý den vlastně trojkaři spolu s dalšími lidmi vlastně napsali takový vzkaz na Prokešovo náměstí. Je to foceno z Nové radnice, tak je to vlastně hnedka jako trojka vysílala tu podporu. Asi kdo jste tam vy byli osobně, tak víte, jaké jste měli emoce a tak. Trojkaři i vlastně všichni ostatní církve se hned jakoby spojili dohromady. Prostě na Ukrajinu jezdili vlaky, nakupovali, jakoby byly ty možnosti, posílali se jakoby na Ukrajinu různé věci a vlastně ani sami jsme nevěděli, jak jsme ty síly jako shromáždili, ale věděli jsme, jako, že nemůžeme to nechat pro sebe a tlačili jsme to všechno těm potřebným. I u nás vlastně vznikaly, když vlastně už začali přijíždět jakoby první lidi z Ukrajiny, už začaly vlastně vznikat nejenom potřeby, ale vlastně jak naplnit ty potřeby. Vznikaly tabulky, kdo co může nabídnout, vlastně jakoby nábytek, věci. Jsou tady, že někdo může uvařit, někdo může někoho pohlídat, takže opravdu díky vám všem, co jste se jako zapojili a co jste do toho šli a vlastně nevěděli jste ani, co z toho vznikne, ale věděli jste, že musíte pomoct, že vás to nenechalo klidný. A vlastně i trojka, která jakoby sídlila, nebo měla bohoslužby ve Slunku, měla první, dá se říct, ukrajinsko-rusko-českou bohoslužbu, kdy vlastně ta první tlumočnice byla Blanka. Bylo to trošku na punk, ale byli jsme strašně rádi, vlastně, jako, že jsme mohli udělat i to prostředí pro naše rodiny, pro naše lidi. A vlastně Pán Bůh to tak chtěl, že se vlastně v řádech našich lidí, které jsme mohli jakoby nějak přijmout jako trojka, sešlo 6 učitelek, tím pádem Hanka, Terry a Bára vlastně vymysleli něco jako školu ve škole. Otevření vlastně ukrajinské školy ve škole generála Píky. Byly to 2 třídy na první stupeň a na druhý stupeň. A vlastně holky i podle svých specializací si rozdělili ty věkové ročníky. Byli jsme tam vlastně od toho začátku nebo od té půlky března až vlastně do konce školního roku. Děti krom toho, že měli vlastně vyučování ve svém jazyce, tak měli i intenzivní kurzy češtiny. A potom vlastně po prázdninách nastoupili plně do českých ročníků. Ale vlastně pro tu dobu to bylo dobré jakoby v rámci i takové integrace, takového usídlení, kdy vlastně fakt nevěděli, jakoby, co bude. Moje taková zkušenost, kdy já jsem vlastně pracovala s holkama, mysleli jsme, že přijedeme na 3 týdny. A už tehdy to vypadalo, že to 3 týdny nebudou. Měli jsme vlastně první víkendovku s Ukrajinci, nevím, jestli si to pamatujete, ono vlastně bylo jaro, jeli jsme na víkendovku a nasněžilo a bylo všechno bílé. Vlastně taková ukrajinská zima, jak jsme tomu říkali, aby se Ukrajinci cítili jako doma, že je sníh. Aha, tak jsme vlastně tak pronikali i do té kultury navzájem. Tady vlastně Dima učil ukrajinské tance, vlastně byli jsme tam jako plně spolu a soucítili jsme spolu a drželi jsme se navzájem. Krom vlastně duchovní nebo takové jakoby pomoci psychické jsme i pomáhali materiálně i vlastními silami. Třeba jsme malovali byt u Zorjany s Markianem,
Zoriana s Markianem vlastně nás se odjeli zpátky na Ukrajinu hnedka vlastně po 3 měsících, ale vlastně Zoriana a Markian to jsou vlastně ti dva, co jsou úplně nejdál ode mě, dá se říct. To jsou vlastně jako všichni Ukrajinci, s kterými jsme vlastně, chci říct, pracovali. Jo, ale nenapadá mě lepší slova, s kterými vlastně jsme byli v kontaktu, s kterými vlastně, který k nám chodili a byli jsme k sobě na blízko. To je vlastně už červen, kdy vlastně všechen ten běh té ukrajinské školy skončil. Velké díky fakt patří Hance, která vlastně ze začátku držela metodicky tu školu, díky Terimu, který opatřoval zdroje, díky Báře, která to fakt všechno zaštiťovala, a díky fakt jako holkám, učitelkám, které tam nechávali, dá se říct, první, poslední, který vlastně žili svoje osobní emoce, ale vlastně, když šli do školy, tak ty emoce museli zapomenout a vlastně být těm dětem tou oporou. O prázdninách vlastně jsme i díky KAMu mohli organizovat příměstské tábory. Byly to vlastně v tom roce v 22 tábory. Jeden byl v červenci, druhý byl v srpnu a potom další rok, v tom 23, prázdně roku 23, to byl jeden příměstský tábor. Některé holky byly i v OZG, Violeta a Polína a Luda, které vlastně i oni potom mohli sdílet v rámci OZG svoje zkušenosti. To mnozí nevíte, ale vlastně v tom roce 22 my jsme tady, krom holky, že tady slavili Vánoce, tak jsme tady slavili i Nový God, kde se nás vlastně sešlo docela dost. Modlili jsme se a vlastně byli jsme spolu. Každou středu, nebo ze začátku 2krát týdně, potom později 1krát ve středu, měla tady Irina vlastně klub pro ukrajinské ženy, jmenovalo se to Zlaté ručky. Bylo to proč Zlaté ručky, protože to bylo vyrábění, vyráběly se různé rukodělné výrobky. I Nina tady vlastně Nina tady ukazovala. Nina je mimochodem strašně šikovná. Ona fakt takový umí vyháčkovat, ušít vlastně strašně úžasné, krásné věci. Takže kdyby náhodou jste něco chtěli, obraťte se na Ninu. Aha, takže vlastně i tak skrz ty Zlaté ručky prošlo opravdu hodně žen, které buď chvilku potřebovaly jenom někde zvolnit, anebo potom později i přešly na biblické kluby. Takže i tak to byla potom taková služba opravdu ukrajinským ženám. To už je potom taková více duchovní, taková trojkařská komunita, kdy vlastně i některé ženy pak chodívaly vlastně k Irině. Jsou to vlastně ty naše, takové to naše jádro ukrajinské. Tam vlastně sedí Ola, která je momentálně co nejblíž ode mě, takže po pravé straně. Sedí Ola, která je momentálně u své maminky na Ukrajině. Vala, která se vlastně křtila u nás, je v Itálii. Natašu máme tady, s ní se můžete občas i potkávat. Potom je Vika, která vlastně je pořád v Ostravě, ještě studuje. Vedle je Luda, která vlastně už zemřela, k ní se ještě budu vracet. Světa a její maminka a Líza, která je vlastně Ludy dcera a je momentálně vlastně na Ukrajině zpátky nebo se svým taťkou. A krom toho ještě tady máme vzadu holky Ryabošlik. Ty nejsou na fotce. I vlastně další poznávání kultury a kuchyně, kdy vlastně všechny holky z Ukrajiny vlastně něco navařili, napekli, udělali různé dobroty a vlastně byl to takový den Ukrajiny, den ukrajinské kultury. Přesně jak se začaly dělat Zlaté ručky, tak přišla Vala. Vala vlastně potom chodila i do na biblickou hodinu. A potom vlastně se uvěřila v Pána Boha a nechala se pokřtít. Takže to je přesně to, jak nikdy nevidíme, jaký výsledek bude mít to, co děláme, tak tady to je to ovoce fakt věrnosti.
Pak jsem obdivovala Irinu, jakože pořád tam chodí, i když vlastně chodí 1, 2 lidi na biblický, ale prostě to je to ovoce té vytrvalosti. A i skauti se vlastně zapojili pomoci na Ukrajinu, když vlastně jakoby vytvářeli svíčky nebo nějaké jako osvětlení, které se potom posílalo dál. A vlastně z našich Ukrajinců, našich Ukrajinek, přesně vlastně Luda asi všichni víte, ona jakoby onemocněla poslední dny, strávila už potom na Ukrajině, kdy vlastně už, dá se říct, v terminálním stavu jí přivezl manžel a s dcerou vlastně odjeli. A jako to pozitivní v tom negativním je, že mohla jakoby se uvidět se synem, který jakoby měl 18 let a víc a už nemohl přijet, takže aspoň se takhle jakoby potkali. A co vlastně my můžeme pořád dělat, protože my teďka, jak jsme tady, asi nic nezmůžeme vlastně nic, co se děje tam, krom vlastně našich jakoby slov podpory, a nějaké té empatie, ale hlavně modliteb, protože Pán Bůh má, nechci říkat takové to staré klišé, Pán Bůh má plán, ale Pán Bůh jakoby ví, jak dlouho, a Pán Bůh vlastně to má všechno v rukou. To znamená, můžeme se modlit a můžeme se vlastně modlit i hnedka, mám ještě jeden snímek a potom hnedka se vlastně jakoby můžeme modlit. Můžeme se přesně modlit jakoby za vítězství Ukrajině, protože je to těžké žít 2 životy tady a vlastně tam, vlastně vidět, že ten život předtím už skončil a začít žít a nečekat na nic. Říkám to vlastně z té pozice, že vlastně ještě pořád, nebo dá se říct, že jsem našla v holkách, co sedí vzadu, takovou druhou rodinu, takže jakoby prožívám i s nimi ty emoce, takže vím, jak je to těžké být tady, ale být vlastně někde mezi. Takže bych to ukončila a tak vás poprosím, jestli se můžeme tak jako v duchu stišit a fakt jako modlit se za to, aby opravdu Ukrajina mohla zažít ten opravdový mír, ale ne mír za každou cenu, ale mír tam, kde bude ta láska a Boží láska. Pane Ježíši, vyznávám, že nemám takovou trpělivost, abych se modlila každý den za Ukrajinu. Abych se modlila za to, aby měli Ukrajinci klid, aby tam mohl být mír. Ale prosím tě teďka, modlíme se všichni, co jsme tady, aby, Pane, aby ta válka mohla skončit. Modlíme se, Pane, za to, aby se rodiny mohly vrátit, aby se rodiny mohly spojit, aby vlastně tam, kde je nenávist, mohla být láska, tam, kde je tma, aby mohlo zazářit světlo, tam, Pane, kde je neodpuštění, aby mohlo přijít odpuštění, tam, kde je zima, aby bylo teplo, Pane, tam, kde je to nepřátelské území, aby mohla opravdu vzniknout přátelství a láska. Pane, prosím tě za posílení těch lidí, kteří to potřebují. Prosím tě, Pane, abychom
i přes to, co vidíme, i přes to, co slyšíme v dukách a že se ti to nevymklo. Jenom, Pane, já osobně se ptám, proč. V tom, prosím, pomoz nám všem v té nevíře, v tom, že ty už jsi vyhrál a že opravdu tvé je vítězství a smrt už je dávno poražena. Amen. Amen. My budeme v modlitbách pokračovat a to za děti, které vyrazí s Blankou dneska do besídky. Blani, máme tě? Jo, jsi tady, výborně, super. A tak poprosím Marcelu i za modlitby za ten rozhovor. Tak Pane Ježíši, já ti děkuju za děti, které nám dáváš tady do našeho společenství. Tak ti děkuju také za všechny, kteří s nimi pracují, ať už ve Scoutu, desítce nebo ve Fusionu. A prosím tě, Pane Bože, za to, aby si tě ten požehnal i ten čas, který budou spolu mít, aby si vedl Blanku a aby si jim žehnal. A také se chci pomodlit za Gittnerovi, za to, aby si je tak vedl v tom, co tady má zaznít a aby si nám otevřel mysli a dotýkal se našich srdcí. Tak tě prosím, aby si byl s námi. Amen. Tak já tady chci pozvat Dádu a Kubu Gittnerovi a já vám něco maličko řeknu o nich, oni potom později budou sdílet více, ale Kuba je původně z Ostravy a Dáda je původně z Brna a já potom o nich vím, že žili dlouhou dobu v Praze a teďkom jsou ve Frýdlantu nad Ostravicí, kde Kuba je kazatel, Dáda je diakonka. A Dáda zároveň je psychoterapeutka a jednou velkou službu, kterou dělají, je, že koordinují manželské večery ve střední Evropě. A v České republice. No, tam patříme. A jenom ať víte, jak to jako bude dneska vypadat, tak Kuba s Dádou na začátek něco jako řeknou a pak bude takové jako interview, já jsem si připravila nějaké okruhy, ale jako, jak když jsem si připravila ty okruhy, tak jsem si říkala, tak můžeme tady jako být tak na 6 podcastů asi. Ale i zároveň vám chceme dát šanci se na něco zeptat, tak já poprosím, tam je slide na Slido. Takže když už budou mluvit a potom, když bude ten rozhovor, tak se můžete přihlásit na slido.com nebo můžete využít ten QR kód a pak je tam 1710 21 90 a můžete se tam ptát. Jo. Já věřím, že těch otázek bude hodně a asi na ně na všechny nevyjde prostor, ale ptejte se, já udělám vše pro to, jako ať vyberu ty třeba, které se opakujou a potom Dáda a Kuba mi slíbili, že tady ještě nějakou chvilku zůstanou, aby třeba na některé ty otázky mohli dál odpovědět třeba i v soukromí. Tak můžete a já pak přijdu s otázkama. Díky moc za uvítání. To téma, o které už nějakou dobu mluvíte, je milost a dneska teda milost mění vše mezi generacemi. A my bychom chtěli říct, že doufáme, že to nebude jenom pro rodiče, že to bude pro každého, kdo se setkává s různýma generacema i v církvi. Kdo se věnuje někomu mladšímu, kdo třeba je starší sboru a nevím, kteří to jste, ale ostatní vás pozorují. No, my bychom na úvod přečetli jeden ikonický text z Bible, který se učí už malé děti. A je to z Deuteronomia 6, neboli 5. knihy Mojžíšovi. A já to teď přečtu, poprosím o slide, jo, už je tam, dobré. Slyš, Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin jediný. Miluj Hospodina, svého Boha, celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou silou. Ať jsou tato slova, která ti dnes přikazují ve tvém srdci. Opakuje svým synům, mluv o nich, když pobýváš ve svém domě, i když chodíš po cestě, když ležíš, i když vstáváš.
Přivaž je jako znamení na ruku, ať jsou značkou mezi tvýma očima, napiš je na veřeje svého domu a na své brány. Přeskočíme pár veršů. A až se tě tvůj syn později zeptá, co znamenají ta svědectví, ustanovení a nařízení, která vám Hospodin váš Bůh přikázal, odpověz svému synovi, byli jsme v Egyptě faraonovými otroky, ale Hospodin nás z Egypta mocnou rukou vyvedl. Takže začíná to vlastně tím, co Ježíš řekl, že je vůbec největší přikázání, miluj svého Boha celým svým srdcem, duší a celou svou silou. A to je vůbec základ. Než budeme přemýšlet o čemkoliv dalším, o dalších generacích, tak musíme přemýšlet sami o sobě. Máme mít ta boží slova v srdci, v duši a máme je celou silou realizovat. A když se podíváte, tak já jsem tam modře napsal, v jakých všech situacích to máme dělat. Takže máme je opakovat svým dětem, máme o nich mluvit v domě, na cestě, když ležíme, nevím přesně, jak to funguje, asi před spaním si tak představuju, protože jinak v posteli nebývám vzhůru moc. A když vstáváme, máme si je přivázat jako znamení na ruku, někteří Židé to berou velice vážně, mají takové řemínky na ruce a na čelo si přidávají takovou krabičku, přivazují nějaké vlastně kousky Bible na futra a vždycky, když jdou kolem, tak se toho dotknou. Já si myslím, že to není úplně to, co se nutně tady myslelo, ale prostě žijí ten svůj život víry naplno úplně všude. A to je předpoklad toho, aby se to nějak mohlo přenášet dál do dalších generací. Teď přečtu vlastně to další, ten 20. verš. Až se tě tvůj syn později zeptá, co znamenají ta svědectví a tak dále, odpověz svému synovi, byli jsme faraonovými otroky. Jinak řečeno, dnešní mluvou. A když se mladí zeptají, a proč? Tak odpověz, protože Bůh nás vyvedl z Egypta. Z milosti, ne protože jsme si to zasloužili. Až se dějou proč všechny tady tyhle pravidla, proč naše rodina je křesťanská, proč neděláme tamto a proč děláme tohle. A my jako křesťané opakujeme Ježíš. On je ten, kdo nás z milosti vysvobodil. On nás vyvedl mocnou rukou z hříchu, ve kterém jsme byli. To je ten důvod, proč my děláme jako rodina úplně všechno pro něj. Možná to někomu bude znít trošku abstraktně. Já se musím přiznat, že já jsem z věřící rodiny a mám někdy problém s křesťanskými frázemi. Takže já to je zkusím jako to, co jsem říkal já. snést trošku na zem. V podstatě bych to přeložila jakoby do takové normální mluvy, prostě říkat životní příběhy o tom, co Bůh udělal v mém životě. Konkrétně jako rodič povídám svým dětem o tom, co Bůh udělal v mém životě. Třeba v naší rodině, jako moji rodiče vlastně zažili hodně věcí s Bohem. Například se zázračně narodil můj brácha, který vlastně máma byla hodně těžce nemocná a vlastně nemohla mít děti. A ještě během toho, co byla těhotná, když už zázračně otěhotněla, tak nevěděla, že je těhotná a měla různé chemoterapie, ozářování a tak. A vypadalo to, že můj brácha buď se nenarodí, nebo bude postižený, nebo něco. No a narodil se úplně zdravý, byl to zázrak. A to je třeba příběh, který se prostě v naší rodině vyprávěl a často v různých situacích a prostě bylo to něco, co jsem já věděla a znala. Takže takové příběhy a plno dalších vlastně je dobré vlastně předávat té další generaci. Můj tatínek není věřící, ale říkal, že si myslí, že nejlepší výsledek výchovy je, že děti dopadnou tak jako on, že lepší to asi jako být nemůže. A já si myslím, že to je velice aplikovatelné i na nás. Prostě co nežijeme sami, to nemůžeme předat. Zvláště pokud máte trošku starší děti, teenagery, tak tam už jako ty snahy o výchovu docela vyznívají na prázdno. Prostě děti velice často budou takové jako to, co vidí u svých rodičů. Protože ty naše hluboké hodnoty, to, co je pro nás skutečně v životě důležité, to dětem předáváme, ať už chceme nebo nechceme. A té další generaci nemůžu předat silnější vztah s Bohem, než jaký mám já sám. Teď se dostáváme k 7. verši.
já ho zopakuju. Opakuj je svým synům, mluv o nich, když pobýváš ve svém domě, i když chodíš po cestě, i když ležíš, i když vstáváš. Mě k tomu vlastně napadlo, že víra není nějaká soukromá věc, kterou si nějak nechávám pro sebe, ale vlastně je důležité, že vysvětluji, jak já prožívám svoji víru svým dětem. Proč dělám to, nebo dělám něco jiného. Mně se stala taková věc, že vlastně já pravidelně chodím na modlitební procházky a tak to tak jako jenom zmíním, jako než odcházím, čau, jdu na modlitební procházku, teď tady chvíli nebudu. A jednou jsem jako viděla dceru 14letou, jak taky odchází z domu, a říkám, kam jdeš? A ona, na modlitební procházku, ne? A vlastně mi došlo, že jako aniž bych jí nějak říkala, že jako by měla někde se chodit modlit nebo něco, tak to prostě přirozeně vzala, že to je jako normálně, že se to prostě dělá. Takže vlastně se to děje tak nějak jako mimovolně. Vlastně to, co my děláme, tak ty děti nějak kopírují. A potřebujeme taky vysvětlovat další generaci, proč třeba přemýšlíme tak či onak o nějakých věcech, když třeba se setkají s nějakým nepříjemným spolužákem nebo šikanou ve škole, tak je důležité, jak já o tom mluvím, jestli o něm mluvím jako o nějakým blbci, který prostě něco, anebo jestli s úctou a respektem a třeba se jdeme za něho modlit. A blbec, to je ještě takové docela slušné brněnské slovo, že? Nebo když třeba jedeme v autě a někdo nás agresivně předjíždí, tak jestli budeme jako nějak rozumně mluvit, anebo jestli budeme říkat, že to je ten blbec, jo, co nás předjíždí. To se prostě projeví ty naše nejhlubší životní hodnoty potom. A tak to je takový úvod do toho, jak věříme, že fungují věci z generace na generaci a vychází to tady z tohohle textu Šema Izrael, který vlastně se ty židovské děti učili vůbec jako první text nazpaměť. Tak to jsme chtěli říct na takový krátký úvod. Nechtěl jsi pomodlit? A já se ještě za to pomodlím. Pane Bože, prosím tě o to, abychom mohli naplno žít ty hodnoty, které jsou pro nás důležité. Prosím tě, abychom neříkali jednu hodnotu a nežili nějakou jinou. Prosím tě, abychom mohli žít pro tebe naplno, aby se to projevovalo v našich životech a aby to taky prosakovalo k lidem kolem nás do dalších generací. Amen. Díky moc, klidně se u nás jako posaďte. Vy jste tak už jako trošku nakousli jako něco maličko o sobě, z jaké rodiny pocházíte a podobně, ale tak jako řekněte nám něco víc. Někteří z nás vás vůbec neznají. Já jsem vždycky jenom jako slyšela o Kubovi, že existuje a že jsem ho určitě jako někdy musela ve svém životě potkat. A potkala jsem vás dohromady 2 roky zpátky. Jo. Tak něco o vaší rodině, odkud pocházíte, jakou máte rodinu teďkom, děti a podobně. Díky moc. My jsme oslavili na podzim 25 let, měli jsme stříbrnou svatbu, máme tady dokonce z té stříbrné svatby fotečku. To je v Brně v Červeném kostele. Ta pravá část fotky, ty 3 tak vpravo, to je 1/10 Fusionu Frýdlant nad Ostravicí. A ti další by byli taky, kdyby nebydleli v Praze. Já jsem jediná výjimka. Takže máme 4 děti, dneska zrovna jeden z nich je v Praze, jeden lyžuje v Jilemnici, jeden odpočívá doma v Pržně a jeden spí v Kuala Lumpuru. A ty jsi říkal v mužském rodě, ale to jsou 2 kluci, 2 holky. Potomek. Jo, potomek. No a pocházíte z křesťanské rodiny, nebo jak, jako Dáda řekla, že jo? Kubo, Ano, Dáda už je 5. generace, ona je s rodokmenem, zatímco já jsem takový nevěřící pes. Můj děda byl předseda církve baptistů ještě za komunismu a vlastně jo, má asi 20 let tam byl, takže jo, je to generace, jsou to opravdu z generace na generaci se předávala ta víra a předává, doufám, dál. Super. A tak my, jak se pustíme do těch otázek, tak máme několik okruhů a tak začneme trošku obecně a pak nějak projdeme, řekněme, tak nějak s těma dětma, jak to jako roste a jak se proměňuje ta milost mezi generacemi. Ale jak vypadá milost ve vašem každodenním rodinném životě? No tak především je jí hodně potřeba. Naposledy jsme se poměrně dost pohádali minulé pondělí, že? A museli jsme si nějak odpouštět a omlouvat se. Já myslím, že to je hodně o té omluvě a o tom vlastně umět přiznat svoji chybu.
a modlit se. My vlastně s Dádou máme takové modlitby, co se modlíme, když třeba jdeme na procházku trošku delší, má to několik částí a jedna z těch částí je vlastně vždycky vyznávání hříchu. Takže v rámci toho se mě Dáda zeptá, je něco, co bych se tím měla omluvit, já se zase ptám jí, pak se za to třeba modlíme, někdy to trošku vybuchne a pak se to zase usmíří, ale takhle to vlastně funguje mezi náma. Jo, takže se snažíme omlouvat se, protože počítáme s tím, že nejsme dokonalí, nikdy nebudeme dokonalí, prostě jsme hříšní lidé, kteří dělají prostě chyby, ale máme právě tu boží milost a to odpuštění Pána Ježíše a díky tomu můžeme jít dál a prostě prosit za odpuštění. Takže jsme zvyklí, nebo snažíme se i dětem omlouvat. Třeba hned minulou neděli jsme měli návštěvu a já jsem předtím dětskám hodně vynadala, že nepomáhají s přípravou oběda a že už nikdy zvát žádnou návštěvu nebudu. A prostě bylo to takové, no. A takže potom jsme měli v pondělí, míváme rodinný večer, tak na začátek rodinného večera jsem se jim omluvila, že teda jako obsah trochu zůstává, ale ta forma, omluvila jsem se za tu formu, že to nebylo vhodné a že se budu snažit jim takhle nenadávat. Já chci jenom díky za to, že se můžeme všichni, nebo možná velká část z nás stotožnit. A tohle máte tak jako, že jste se to nějak naučili, nebo co vaši rodiče a prarodiče, jak ti vám prokazují milost? Jako moji rodiče, jako já jsem ráda za to, že se kolikrát přišli i omluvit za něco, co udělali, což vnímám jako výjimečné, zvlášť i ta generace mých rodičů, myslím, že nebyla zvyklá vůbec mluvit celkově o emocích a ještě a omlouvat se a tak myslím si, že to bylo fakt jako výjimečné. Není to v každé rodině samozřejmost, tak bych to řekl asi. U nás se moc neomlouvalo, ale zase jsem rád, že se aspoň nepřipomínali věci. Že rodiče mi nikdy nepřipomínali moje selhání, nikdy mi nepřipomínali to, když jsem se s bráchou porval a způsobil jsem mu otřes mozku. A vždycky vlastně mi dávali nějakou naději, nějakou šanci. Neslyšel jsem doma takové ty věci, jako z tebe nic nebude, tebe si nikdo nevezme a podobně. Super, děkuju. Tak pojďme, teď projdeme ty různé období v životě. Jo. Tak děti a milost. Jo. Já když jsem nad tím přemýšlela, tak děti jsou obrovská radost, ale dokážou prověřit každý kousek naší osobnosti. A kolik milosti máme jak jako v rámci jako k dětem, tak i k sobě. Jo. Tak a výchova je komplikovaná a někdy si musíme nastavit nějaké hranice a dodržovat je. Jak si s tím máme poradit? Mně přijde, že vlastně ta milost versus hranice je docela staré téma a my, když jsme si připravovali to Deuteronomium, tak nám to přišlo, tam je to vlastně taky. Bůh říká, já jsem vás zachránil, já jsem vám prokázal milost a teďka vám dávám nějaká pravidla. Ale ona vlastně, ta pravidla jsou taky vyjádřením té boží lásky a té milosti. Stejně jako prostě se lépe hraje fotbal, když jsou nějaká pravidla a bez toho to trošku zdegeneruje, tak když Bůh dává nějaká pravidla, a já doufám, že když my v rodině dáváme nějaká pravidla, tak je to taky proto, aby ty věci lépe fungovaly. Takže doufáme, že jednou děti přijdou na to, že ty hranice jsou nějakým projevem naší lásky vůči nim a já myslím, že to není vůbec automatické, že prostě všichni dobře rozumíme, pokud jsme rodiče té situaci, kdy už na děti řveme jenom protože chceme prostě dosáhnout svého a už nejde o nějaké principy, už se to trošku přehoupne někam jinam. Vlastně jsme zažili, že jedno z našich dětí nás přišlo poprosit o hranice. My jsme jakoby už potom, jako bylo to ohledně mobilu, my jsme měli už potom takové, jako že jsme vystřídali různé přístupy postupně u těch dětí a u toho posledního už jsme byli takový unavení trošku a tak jsme jí vlastně nenastavili moc hranice jako ohledně mobilu. A ona za náma přišla a poprosila nás, jestli bychom jí nastavili vypínání mobilu večer. takže jsme to teda nastavili, tu hranici. Zase jsme měli zajímavou zkušenost jakoby s opakem. Jednou se nám stalo, že jedno z našich dětí přijelo na nějakou poměrně důležitou rodinnou akci fakt jako pozdě. O několik hodin pozdě. A já jsem vlastně byl hodně naštvaný a
Pak jsem si říkal, ne, nebudu naštvaný a budu čekat. A čekal jsem, vyhlížel jsem to dítě a když vlastně přišlo, tak jsem ho přivítal a říkal jsem, že mám radost, že už jako dorazilo a objali jsme se a tak. A potom vlastně o nějakou dobu později, o pár promiň, týdnů. než budeš pokračovat, jenom vlastně Kuba si tam sedl tak jako na schůdky, jako před ten náš vchod a seděl tam, jak kdyby tam seděl několik hodin, jo, a on tam seděl pár sekund, ale každopádně náš syn potom, jako říkal to, co Kuba bude teď říkat. A on vlastně říkal, že mu to tak připomnělo to podobenství o marnotratném synu. A že on věděl dobře, že jde pozdě. Ale vlastně způsobilo to, že prožil nějakou jako hodně velkou změnu ve svém osobním vztahu s Bohem. Takže někdy prostě, když člověk odloží ty hranice a přistaví tu milost, tak to je moc dobré. Vlastně byla to jeden z důvodů, proč se vlastně potom rozhodl nechat pokřtít. A jak byl starý v té době? No comment. No comment, dobře. V pořádku. Bylo mu více než 18. Jo, tak pořád. To možná jako s tím je spojené, jako jsou tresty, jo? Protože samozřejmě ve výchově, když se nastavují hranice, tak pak musí být nějaký jako důsledek. A tak jak přemýšlet nad tresty? Trestat dítě? Jak na to? Milost? V jakém věku? Myslím, že když je dítě úplně malé, tak potřebuje úplně dost jasné hranice a Jestli to uděláš ještě jednou, tak tě tady vysadím na zastávce a nechám tě tady. Tak myslím, že plácnutí přes ruku bylo mnohem lepší. No a potom, když jsou starší, tak samozřejmě je potřeba uspůsobit vlastně ty hranice zase, nebo ty tresty jako tomu věku, že jo, adekvátně, tak tam už je to spíš o tom, že třeba omezím to, jak dlouho bude na mobilu, nebo nějaké jiné další věci, které prostě zrovna pro to dítě vím, že mají smysl. Jako jednou jsem našemu jednomu dítěti říkala, že jestli bude zlobit, tak nebudeme spolu dělat matematiku. On byl strašně smutný. Takže že záleží na dítěti. Jo. Že chápu dobře, jako vlastně najít jako tu část, co jako pro to dítě jako je náročné a jako tohle jako nastavit. Dobře. Ale já si myslím, že skutečně jakoby ta rovnováha mezi trestem a milostí se jako nenajde automaticky a není na to nějaký jako jeden klíč. Je to u každého dítěte jiné. Některé z nich reagovali skvěle na tresty, některé naše děti reagovaly na trest tak, že trestali zpátky nás. Některé děti reagovaly, že když jsme začali mluvit o trestu, tak už to úplně stačilo a už jako byly srovnané do latě, takže je to hrozně individuální. Já vím, že se říká jako dobrý princip nechat na děti dopadnout důsledky toho jejich jednání. A myslím, že to vidíme i v Bibli, že Pán Bůh jako nebere vždycky ty důsledky pryč, ale přesto dává milost. A jediný problém v tom je, když jako vaše dítě vypíchne málem někomu na písečku oko, tak ty důsledky jednání jako nedopadnou přirozeně, že jo? Ty se dostaví o 5 let později, když to druhé dítě se s ním pořád nebaví. Takže někdy ty důsledky musíme vyrobit uměle. A ty jsi chtěla říct o letence? Nechtěla. Ne, dobré. Aha, díky. No tak, že jo, tak jako něco se děje, teď samozřejmě prvně jako rodiče k tomu přistupujeme, nebo se snažíme jako reagovat jako hrozně hezky, třeba něco vysvětlit, ale třeba je večer, už ten den byl jako těžký a teď člověk to jako najednou jako vybuchne, zareaguje. Jak potom brát tady tohle, jo? Jak přemýšlet nad sebou v tu chvíli? Jo, tady myslím, že je hodně důležitý umět pracovat se svýma emocema. Pokud to neumím, tak se to snažit naučit. Pokud mi to rodiče nepředali, tak je to něco, co se jako novou dovednost potřebuji naučit, i když už mě je 30, 40, 50, 60. Prostě je to něco, co potřebuju umět. A vlastně jako vůbec práce s emocema, práce třeba s hněvem je strašně důležité se naučit. A třeba v naší rodině zrovna se to předávalo z generace na generaci hodně, takové ty výbuchy hněvu. A takže třeba pro mě to byla dost výzva, jako fakt to zastavit, jakože nechci, aby moje generace to přenášela dál, že to prostě zastavit. A já bych řekl, že další věc je přijmout to, že když to nezvládnu, tak musím vědět, co s tím. Myslím, že jako dobrý rodič vlastně není dokonalý rodič. A úplně nejhorší rodič je rodič, který se tváří dokonale. To jsou ty typy lidí, se kterými Ježíš měl docela velký problém. Vlastně bych řekl, že asi největší problém. Takový, kteří se tvářili dokonale
a vysvětlovali všem ostatním, jak mají ty věci dělat. Takže si myslím, že vlastně přijmout tu pokoru, ano, já jsem ochoten něco měnit, vím, že nějaké věci nezvládám, vím, jak se omluvit a prostě, když bude potřeba, začnu chodit za odborníkem, ale přiznávám, že prostě potřebuji i já jako rodič pomoc. A zároveň jako se neodsuzovat, jakože právě tady je ta boží milost, tady to přichází to téma, který tady máte teďka, boží milost, tak přijmout boží milost pro mě, že mě Bůh odpustil, i když jsem udělala chybu a už si to jako nevyčítat, protože Bůh mi to taky nevyčítá, takže prostě já si můžu odpustit. Takže umět nebát se, přijmout to, jít za nima a když je třeba, tak poprosit o pomoc. Tak pojďme do další fáze, jo? Tak pojďme do teenagerského věku. Já jsem slyšela, že to je vaše oblíbené téma a to je jako velmi specifické období, protože ty děti vlastně hledají vlastní identitu a chtějí získat svobodu, ale stále jako musí fungovat v rámci nějaké rodiny a domácnosti. Jo? Takže jak dávat dětem svobodu, ale stále mít na ně nějaký vliv, jo? A kdy je ten správný čas? Jako? Jsme nikdy neřešili situaci, kdy jsme se museli obávat, když nějaké dítě pustíme na party se spolužákama, tak v jakém stavu se vrátí zpátky domů. Takže vlastně k tomu jakoby moc nemáme z nějakého pohledu co říct. Já jsem slyšel moc pěkný citát pro takové lidi jako my, kteří jako mají tendenci si myslet, že ty děti jako vlastně máme docela dobře vychované. To řekla jedna paní v Anglii, které bylo přes 90 let. A bavili se s ní vlastně o tom, jako kdy ta výchova vlastně končí, kdy už člověk jako může konstatovat, že to dítě je teda dobře vychované. A ona říkala, moje výchova skončila ve chvíli, kdy jsem svou nejmladší dceru dala do domova důchodců. To jo, ale jak potom s těmi teenagery teda pracovat, aby neměli pocit, že jim dáme svobodu až v domově důchodců. Jo. Vlastně s tou výchovou dětí a teenagerů nám vlastně hodně pomohl kurz, vlastně příbuzný kurz od manželských večerů, jmenuje se to kurz Výchova dětí a výchova teenagerů, to chci říct a potom řeknu to druhý. A tam vlastně nám to hodně pomohlo, že jsme slyšeli vlastně i ty biblické principy, ale i vlastně praktické věci. Takže to nám hodně pomohlo. A teď to, co budeme říkat, tak je z kurzu manželské večery ze starší verze. Kdo to zná, tak v té nové už to teď není, ale teď ukážeme pár obrázků, které ilustrují vlastně to, jak vlastně děti postupně dostávají tu svobodu. Takže jestli můžeme poprosit ten první obrázek. Vlastně, když jsou děti malé, tak jsou takové dvě velké oblasti rozhodování, kdy my rozhodujeme za ty děti, říkáme jim, co mají dělat, prostě dáváme jim instrukce, řídíme ten jejich život a současně od nás potřebují spoustu takové emocionální podpory. Takže to je malé dítě. Tak potom je další obrázek. Tak to už je teenager, patřičně se tváří a on už je vlastně tak jakoby trošinku oddělený, pořád ještě v té rodinné bublině a vlastně už se jakoby rozhoduje sám v nějakých věcech, ale pořád ještě potřebuje tu podporu. Spíš ta podpora plyne od rodičů k němu, od něho k nim moc ne. Tak potom je další obrázek. Když jsou děti ještě starší, tak začínají nějaký už svůj samostatný život, třeba žijou mimo domov, anebo ještě jsou fyzicky doma, ale už jsou vlastně zodpovědní sami za sebe. A to je okamžik, kdy vlastně už si rozhodují o svém životě sami, ale pořád ještě potřebují nějakou emocionální podporu od rodičů. To je možná situace, kterou ty jsi zažila u vás doma s bráchou? No, vlastně můj táta to hodně řešil v období, kdy byl můj brácha teenager a on vlastně v té době se rozhodl, že buď by vlastně tím, jak by byl na něho tvrdý, tak by ho vlastně úplně ztratil. A tak se rozhodl spíš budovat ten vztah s ním a začal s ním spíš trávit více času a jezdit s ním na kolo a povídat si. A z mýho pohledu jako starší sestry mně to přišlo hrozně nefér, jako, že prostě jo, on jakoby nedává tolik trestu a ještě s ním tráví více času. Ale jako teď zpětně vidím, že to táta udělal dobře a že vlastně ho tím získal.
no, že by se jinak brácha vlastně zablokoval asi s tou jeho povahou. Ale je pravda, že i když už jsem byl třeba vysokoškolák, tak když jsem se cítil špatně, když jsem potřeboval nějak povzbudit, tak jsem to často ještě hledal u rodičů a jsem moc rád, že tam rodiče vlastně kvůli tomu byli. A pak máme úplně poslední obrázek, tuším. A ten funguje tak, že vlastně v okamžiku, kdy už potom vstoupíme do manželství, tak se rozhodujeme společně jako manželé, podporujeme se společně jako manželé, tu emocionální podporu, povzbuzení vlastně čerpáme jeden od druhého a naopak je potřeba, abychom v tom trošičku přibrzdili v tom vztahu s rodiči. Takže to je taková naše teorie, tu praxi asi bychom nechtěli moc rozmazávat, že? No já To nás zajímá, jo. Já jenom řeknu, že vlastně to uzavření toho kruhu, jakoby teď z pohledu psychoterapeuta je fakt strašně důležitý a jako často se vlastně střetávám právě se situací, kdy se ti mladí vlastně neodpoutali od některé. A furt si jako říká, ještě třeba to dítě stihnu vychovat a pak si říká, ne, už ho jako, teď už prostě to, co mu můžu nabídnout, je ten vztah a ta podpora. Teď už není čas na to, abych rozhodoval za něho a o něm. A vlastně nám přijde, že to je podobné, jako když nás vychovává Pán Bůh. Taky v tom Deuteronomiu to bylo o tom, já jsem Hospodin, který jsem tě vyvedl, který jsem tě zachránil. A tady jsou nějaká pravidla, ale to první je ta moje láska a moje milost. Co se týče té svobody, tak vlastně musím říct, že Kuba v tom byl statečnější než já. Vlastně povzbudil oba naše syny, aby, když jim bylo 17, tak aby vyjeli do zahraničí na půl roku až rok. Jeden jel na Filipíny a druhý jel do Kanady. A vlastně je jako vypustil, jako povzbudil, aby jeli prostě. A pro mě to bylo strašně těžké. Pro mě to bylo, kdyby se přestřihla pupeční šňůra a prostě první 3 dny jsem prostě viděla na zemi ty špinavé ponožky a teď jsem smutnila nad tím, že on tady není. Ale prostě Kuba jako věděl, co dělá a vlastně to klukům strašně prospělo a vlastně je to posunulo někam úplně dál a ten, co byl na Filipínách, tak vlastně ještě se vracel za covidu, takže málem nepřiletěl, protože vlastně žádný letadla už nelítaly a bylo to takový hodně náročný pro mě, jako fakt jsem se hodně modlila, aby prostě vůbec přiletěl domů. Ale když potom přiletěl, tak říkal, mami, teď už zvládnu všechno. Teď už jsem přeletěl přes půl světa a zvládnu všecko. Teď je zase v Kuala Lumpur. Já tady mám otázku jako z publika. A možná jste se toho dotkli, jo, že tady jako tady jak nastavit hranice s použitím milosti ve chvíli, kdy teenager zkouší, a nebo tady potom to pokračuje, nebo delší dobu využívá návykové látky. Jo. Ale jako jak vlastně, jako, když se tam jako, tak jako to zkouší, jo. Protože v tom věku to tak nějak k tomu patří, tak jak se na to koukat? Já myslím, že je tam strašně důležitý udržovat ten vztah, ať to dítě dělá, co dělá. To je možná jeden jako z principů, co jsme si jednak přinesli z těch kurzů, ale i tak nějak přirozeně. Trávit s tím dítětem čas 1 na 1, co nejčastěji to jde a mít otevřený vztah. Úplně už od malička byli zvyklí na to, že takzvaně chodíme na rande. Vždycky jsem si vzala jedno z těch 4 a šli jsme někde prostě už když jim bylo třeba 3 roky a vždycky se rozhodovali, jestli půjdeme doprava nebo doleva, jestli přeskočíme tenhle kanál nebo jiný kanál, a jestli dojdeme tam do toho obchodu a tak. Ale vlastně postupně, já jsem se během těch rande jich vždycky ptala, jak se mají, aby ukázali třeba jenom tak nebo tak, jo? Jako to bylo jednoduché. A postupně, jak stárli, tak potom z nich byli teenageři, že jo? A pořád máme tady tyhle rande a vlastně jsou to hlubší témata a hlubší témata. A můžeme si říkat vlastně povídat fakt o všem a já je neodsuzuju. Takže vlastně bylo období, kdy jsem si s jedním našich dětí jako povídala jako různý o alkoholu, o drogách, ptal se jak s chozením, o tom jak s lhaním, o tom, prostě různá témata a vlastně byly to otevřené konverzace a důležité bylo, že jsem ho jako neodsuzovala, že jsem prostě nedělala z něho nějakého špatného člověka, když se ptá na takové věci, nebo když něco i sám někde selhal. Já mám takovou jednu praktickou věc, která teda
není úplně jako, že by byla čistě křesťanská, ale co se týká návykových látek, tak je jeden film, asi jediný film, co znám, ze kterého se mě dělá trošku špatně, tak já jsem se na něho podíval s našima dětma, když byli v tom správném věku, je to Requiem za sen. Jestli jste neviděli Requiem za sen, tak se obrňte a podívejte se na něj se svýma dětma a myslím si, že na nějakou dobu si to možná s těma návykovými látkama rozmyslí. Skvělý film. Je tak dobře udělaný, že opravdu s váma pohne. Tak děkuju. Tak od návykových látek kousek vedle, jo? Nebo teda hodně jinam, ale děti a víra, jo. Ne, že by to bylo to opium lidstva, ale to už jsme v nějaké jiné době. Jak předávat dětem víru, obzvlášť možná jako, když jsou teenageři a když už to jako začínají jako víc řešit a třeba jako nechtějí chodit do toho sboru, jako jak jim v tom dát svobodu, ale zároveň jako mít na ně v tomhle vliv. Já myslím, že je strašně důležitý netlačit na ně. Jako my jsme třeba záměrně s nima nemluvili nikdy o křtu, jako že by měli se nechat pokřtít. Prostě když s tím přišli sami, tak jo, tak jsme byli jako rádi a to, ale vlastně jsme jakoby do toho netlačili. Takže to je jedna věc, jako netlačit. Co se týče toho, když teda je dítěti méně než 18 a jako nechce s náma chodit do církve a tak to může být jako výzva a já se vůbec necítím být povolaná tady říkat nějaký rady, fakt jako nevím. Co vím, tak jsem se na tohle ptala jedné moje kamarádky, jak vlastně to řešila. A ona říkala, že řekla tomu dítěti, že jako půjde s nima a tam, že si bude dělat, co chce. Ať si vezme nějakou svoji oblíbenou knížku, neposlouchá bohoslužbu a čte si. Ale že jako rodina tam jedeme spolu. Takže vlastně jako by dala zároveň svobodu, ale zároveň nějakou jako hranici, že jsme tam jako rodina spolu. To mně přišlo docela fajn. Jako my jsme to takhle nemuseli zrovna řešit, ale může to být jedno z možných řešení. Já jsem se dostal trošku do problému, když jsem na tady tuhle otázku jednou navrhl odpověď, najděte si nějaký lepší sbor. Ale já bych to trošku upravil. Někdy, když děti nechtějí chodit do sboru, tak to není kvůli tomu, že by se jim zprotivil Pán Bůh. Může to být prostě kvůli tomu, že tam neznají lidi, kteří by jim byli blízcí, že je to tam nudí, že tam prostě není nic, co by bylo pro ně. Takže myslím si, že je taky hrozně dobré jim naslouchat, proč vlastně do toho sboru nechtějí chodit. A když odpověď je to tam nuda, tak to neznamená nutně, že jako mají krizi víry. Možná to spíš znamená, že sbor má krizi péče o jejich generaci. Takže netlačit, dát jim prostor a oslavovat každé vítězství. Já bych možná řekl ještě jednu věc. Uvědomit si, že jako rodiče nebudeme mít to hlavní slovo v duchovním vývoji našich dětí a dokud je čas, tak je vlastně propojit v tom sboru s lidma, kteří jsou ta jiná generace, kteří na ní budou mít vliv, kteří jsou ti jejich hrdinové, když prostě našim dětem bylo 15 a potkali ve sboru někoho, komu bylo 20 a kdo tady byl vpředu v kapele, to jsou ti frajeři, to jsou ti hrdinové, to jsou ti, podle kterých oni se potom orientují, pokud mají možnost s nimi mít vztah. Tak ještě u těch teenagerů, a ono se to možná jako potom i vlastně u těch dětí, co vylítnou z hnízda, ale jak podle vás vypadá vzájemný respekt? Myslím, že je strašně důležitý mít jako otevřené rozhovory a naslouchat. Jak jsem říkala o těch rande, tak já jsem na těch rande pak se vždycky ptala na feedback na naši výchovu. Takže jsem se ptala vždycky, jako co bys udělal jinak, co máme jako rodiče změnit. A prostě byla jsem otevřená tomu, že nám řekne nějakou kritiku a prostě brali jsme to vážně. Takže jednou, jo, tak to řekni. Už jsme zmiňovali, že syn byl na Filipínách a když se vrátil, tak chvilku pozoroval vlastně novýma očima to, jak fungujeme doma a říkal, ten systém na praní prádla je tak blbě vymýšlený tady u nás doma, to vůbec nefunguje. A tak jsme byli v pokušení, no tak víte, co by mu tak normálně rodič řekl na to, ale my jsme si ho vyslechli a on skutečně u nás zavedl jako úplně nový systém praní prádla, prostě každý si pere svoje prádlo sám, kdy chce, jak chce a postará se o to, nikdo mu to nevypere, když mu ta hromada narůstá, tak prostě až naroste, jak naroste. No, on totiž byl na těch Filipínách v rodině, kde měli služku.
tam bych taky zvládla prát prádlo. A kde se skutečně nestrácely ponožky, protože ona je prala ručně a pak je jako ručně jako párovala, že jo? Takže se opravdu nestalo, že by se nějaká ztratila, když to u nás byli lichožrouti. Takže takhle to posloužilo a je to možná takový malý, vtipný příklad nějakého vzájemného respektu, no, naslouchat jim. Tak naslouchat, ale asi nevezmete každou jejich jako radu, že jo? Nebo To ne, no, ale třeba, jak Dáda mluvila o těch hranicích s mobilem, tak vlastně to naslouchání taky znamená, že chceme se jich zeptat, co oni sami chtějí. A oni často jako není jejich hlavním cílem prostě dělat si, co chtějí. Já si myslím, že ty vyhrocené poznámky ze strany rodičů i dětí většinou přicházejí ve vyhrocených situacích. A když se s dětma bavíme mimo vyhrocené situace, tak mnohem víc zjistíme, že vlastně jim i nám jde o to samé. Přijde mě hodně důležitý zajímat se o jejich svět. Vlastně v nějakém tom období jsem si s ním sedla a ptala jsem se, a tak co tam jako sleduješ jako na tom mobilu, co ti přijde zajímavý. A zjistila jsem, že vlastně to má dost chytře vymyšlený, že si filtruje, pečlivě si vybírá, na které věci se bude dívat, na které se nebude dívat a tak. Takže bylo pro mě mnohem jednodušší, jako já jsem, že jo, z mýho pohledu jenom jsem viděla, že je na mobilu, ale já jsem nevěděla, co tam dělá. A když jsme o tom díl mluvili, tak jsem zjistila, že vlastně fajn, jakože že dobrý, jakože mu můžu dát důvěru. super, tak posuneme se dál. A vy jste se trošku dotkli, když byly ty obrázky, ale jako děti v nějakou chvíli jako vylítnou z hnízda a začnou fungovat sami, tak a jak si udržet vztah? Jo? Kolik je příliš nebo málo kontaktování? A jak moc jim mluvit do života, anebo nechat je tak jako plavat? Já myslím, že hlavně jakoby taková přirozená věc pro mě, jako pro rodiče, jsou to moje kuřátka, já je nikomu nedám a nepustím je a chci je mít doma, prostě žádné odchody na vysoké školy, žádné osamostatňování, prostě to jsou moje děti. A já jsem si vlastně v nějakou chvíli uvědomil, že fakt to musím stopnout. Že to není ani roztomilé, ani krásné, ani přirozené. Že to je prostě špatně. Takže to byla jakoby taková první věc, kterou jsem si musel nějak jako v hlavě srovnat. Prostě ano, dětem je 18, potřebují se osamostatňovat, možná budou odcházet na vysokou školu, možná odejdou do jiné země, že ne? Ale srovnat si v hlavě, že to je zdravé, že to je v pořádku, že to je tak, jak Pán Bůh naplánoval tu naši roli rodičů, děti prostě odejdou, jediný, kdo mi zůstane, je Dáda, takže s tou se vyplatí budovat ty vztahy zdaleka nejvíc. Jo, tady jsme možná narazili na něco, co zní úsměvně, ale vlastně je to hodně jako důležitý vlastně investovat do toho manželství, protože obecně u té výchovy, jakože když my máme dobrý vztah, tak se to projeví na těch dětech. Vlastně se mě to hrozně často stává potom zase v terapii, když mám nějakého teenagera. Po pár minutách se dostaneme k rodičům. Úplně vždycky. Prostě jakýkoliv psychický problém souvisí nějakým způsobem s rodiči. Často. Velmi často. Takže investovat do vztahu, zase trošku reklama na manželské večery, prostě jakýmkoliv způsobem investovat do vztahu manželského, abychom vlastně vytvořili bezpečné prostředí pro ty děti, aby oni viděli dobré vzory a chtěli potom taky oni sami mít nějaký vztah, třeba v budoucnu vůbec a třeba i vstoupit do manželství někdy. A abychom se pochlubili, jaké máme šikovné přátele, tak naši kamarádi Kačírkovi, zdravíme, jestli tady tohle vidí, tak to mají tak udělané, že oni mají dospělé děti, které už bydlí vlastně mimo domov a oni se domluvili, že jednou za týden vždycky mají přes Zoom rodinný rozhovor, všichni se potkají a společně se za sebe navzájem modlí. Tak to se nám strašně líbí a to neděláme. Zatím. Jako. A jinak se snažíme, jakoby, já jednou za 14 dní jezdím do Prahy, takže vlastně vždycky, když tam jsem, tak jdu na oběd s jedním ze synů, na večeři s druhým, spím tam, takže si povídáme a jako jednou za 14 dní máme takhle a s těma, co bydlí doma, tak se snažíme taky jednou za týden až 2 mít nějaký rande, kde děláme něco spolu jako jeden na jednoho. Jako je pravda, že sobotní výlety už s náma děti tak moc neocení a výlet na hrad taky neocení, ale prostě peníze vyřeší mnohé a když dětem nabídnete letecký zájezd do Barcelony, tak to i ti starší docela ocení třeba.
Ještě řekl, jako kamarádi by to ocenili, jo, jenom. Jo. To znamená jako dát jim ten prostor, a když tak unikátní nabídku a být připraveni a vlastně modelovat ten vztah, protože potom, když ta jejich potřeba přijde, tak oni vlastně přijdou za vámi. Ještě když se bavíme o výletu do Barcelony a podobných, jsme objevili, že je hodně důležitý nechat je rozhodovat, co se tam bude dělat, vůbec kam se pojede, co se bude dělat, nechat je zajistit ubytování. Jo, takovejhle je rozpočet, najdi nějaké ubytování. Oni si pak nestěžují, je to na nich. Když je něco špatně, tak to nevadí, protože oni to vybrali. Jo, takže oboustranná spokojenost. Super. Budeme se blížit ke konci a já mám jako jednu tady svou otázku, na kterou bych se chtěla zeptat a pak myslím, že tak 2 stihneme z toho, co jste poslali, ale pak je příležitost se Kuby a Dády na něco zeptat. Jo. Teď jsme se bavili hodně jako o tom, jako co vy jako rodiče můžete dělat, ale ty děti fungují v rámci jako naší, jako v rámci církve. Tak co může jako ta lokální církev, jak ona může přispět k té výchově? Tak už jsme zmiňovali třeba mládež, myslím, že to je hrozně důležitá služba, Fusion a podobné aktivity, skauty a tak, kde vlastně jsou ti vedoucí, kteří se nějak věnují té mladší generaci, ale pak je tady ještě starší generace, která třeba není zrovna ve službě mládeži nebo tak, ale i to, že přijde, jako já mám vlastně vzpomínky zase, já jsem vyrůstala v baptistickém sboru v Brně a byla tam ta starší generace zastoupená a když za mnou nějaká tetička nebo strýček, tak jsme jim říkali, přišli za mnou a zeptali se třeba, jak se ti daří a za co se můžu modlit. To bylo strašně vzácný a důležitý, takže jako, myslím, že každá ta generace má co přinést, jako i zase té následující. Myslím, že u nás, nevím jak u vás, moc nefunguje ten institut třeba kmotra nebo kmotřenky, vlastně někoho, kdo je jako o 1, o 2 generace starší a kdo se zajímá o váš život a není to váš rodič. A myslím, že církev může takhle úžasně fungovat. Já když jsem přišel do Brna, tak jsem byl vysokoškolský student, nikoho jsem moc neznal a vlastně Dádina rodina mě trošku přijala mezi sebe ještě dávno předtím, než jsme s Dádou začali chodit. Pozvali mě jako studenta v neděli k ním na oběd a vyprávěli mi vlastně o jejich životě, ptali se na můj život a pozvat studenta na oběd je tak úžasná věc pro každého studenta. A v tomhle prostě církev může fungovat a v nějakém období, docela v dlouhém období života toho dítěte, ti lidi kolem můžou mít mnohem větší vliv než ta rodina. A ti mladí nemůžou sami přijít a pozvat se k vám na oběd, to musíte udělat vy starší. Takže vidět je a být jako aktivní, jako nebát se, naopak jako přistupovat k těm mladým lidem a ptát se na ten jejich svět. Aha, super. Tak pojďme na otázky z publika. Tady jsou jako 2, které se jenom v těch palcích jako předbíhají, která bude první. Jo. Tak, ta první, jak dávají milost jako vaše děti vám? Hojně. Jo, oni většinou jakoby dobře reagují na naši omluvu a vlastně odpustí nám rychleji, než vlastně, jo, než jsme čekali, nebo tak, jakože prostě když nějak naznačíme, že to nebylo úplně OK, tak dají tu milost. No, já jsem s tebou celou dobu souhlasil, teďka si dovolím trošku nesouhlasit. Myslím si, že naznačit, že to nebylo OK, fakt nefunguje s dětma. Že člověk se musí skutečně omluvit. A ty děti musí vnímat, že to je opravdu omluva, že to není takové, no tak sorry, no, jako stane se. Takže já třeba, když se omlouvám, jak Dádě, tak dětem, tak se snažím omluvit naplno a každý to potřebuje slyšet jinak. Někdo potřebuje slyšet, že je mě to líto a že mě to drásá, co jsem udělal. Někdo potřebuje zase slyšet, že já si uvědomuji, co jemu to udělalo a jak jemu to ublížilo, to, co jsem udělal. Někdo třeba potřebuje slyšet, co vlastně udělám pro to, abych to napravil. Jo? A nějaký dáreček nebo nějakou kompenzaci nebo něco takového. Někdo potřebuje zase slyšet, co udělám pro to, aby se to neopakovalo. Jestli jako jenom řeknu promiň a příště se stane to samé, tak co dělám pro to, aby vlastně se příště nestalo to samé. Takže to jsou, dokonce se to jmenuje jazyky omluvy, tak naučit se mluvit těmi jazyky omluvy, tak aby děti skutečně pochopili, že se omlouvám, že to není jenom tak, jako že jsem naznal, že by bylo dobré to nějak zahladit. Super. A teď vlastně jako na to navazuje ta druhá otázka a myslím, že jde jako do větší hloubky a to je,
jako někdy my jsme ty děti a potřebujeme tu omluvu těch rodičů, ale jako jak odpouštět nebo zakoušet milost vůči rodičům, když víme, že se omluvy nebo změny nejspíš nedočkáme. Jo, myslím, že je důležité si uvědomit, že když žiju v nějakém neodpuštění, tak je to, jak kdybych byla připoutaná řetězem k tomu člověku. On to často ani neví, ale mě to ničí. Takže jako už kvůli sobě, kvůli svému mentálnímu zdraví je pro mě lepší mu odpustit s Boží pomocí a nechat to jít, než si to tam držet a nečekat, až se ten rodič omluví, protože je možný, že se opravdu nikdy neomluví. Takový případy prostě jsou. Takže spíš poprosit Pána Boha o pomoc a sílu odpustit tam, kde ty rodiče selhali. A možná tam, kde není ta síla odpustit, tak síla vlastně přenechat toho, kdo se provinil, k té Boží spravedlnosti a ne té naší. Protože lidským hněvem Boží spravedlnost neprosadíš. A myslím, že je hrozně důležité to vlastně pustit a říct si, já v tady tomhle vztahu nejsem schopen jako se nějak pohnout dál, ale nechávám to na Bohu. Bůh je ten, kdo nakonec jako rozhodne, Bůh je ten, který vždycky tu spravedlnost jedná, a není to na mě. Já jsem vlastně vyrůstala ve věřící rodině, jak jsem říkala, ale stejně jsem měla takový moment, kdy jsem potřebovala rodičům plno věcí odpustit. Nějak mě to jako došlo. A tak si pamatuju, jak jsem šla tam někde v Alpách přírodou a modlila jsem se a říkala jsem, jako Bože, a ještě jim odpouštím tohle. A teď se v mě vybavila další situace, nespravedlnost nějaká, a tohle jim taky odpouštím. Tohle ti předávám. A tohle taky. A tohle taky. A bylo to seznam, dlouhý seznam. A byla to křesťanská rodina, milující, snažící se dělat dobré věci. A stejně tam těch věcí bylo plno. Takže vlastně doporučuji, ať jste z jakékoliv rodiny, tak možná jako jo, nastane chvíle, kdy budu takhle chtít poprosit Boha a vlastně zároveň jim dát nahlas vyjádřit to odpuštění. A to odpuštění není emoce. Já se vůbec nemusím cítit, jako že bych byl naladěný na odpuštění, ale je to nějaké rozhodnutí a někdy to může být nějaký proces, kterým já procházím a stejně se mě to znova vybaví a já znova řeknu, ne, já si to nechci připomínat. Ne, já to odevzdávám. Ne, můžu se rozhodnout, že touhle myšlenkou se nebudu zaobírat a pouštím to z hlavy. Super. Moc vám děkujem. A tady je spousta dalších třeba otázek, jako jakou nejsložitější výchovnou situaci jste s dětmi řešili, tak to necháme na ten osobní rozhovor. A nebojte se potom si po bohoslužbě odchytnout a zeptat se na to, co tady je, ty otázky nebo něco dalšího. Tak moc vám děkujeme. My děkujeme. Díky za pozvání.